Zdravím vás u Daily Challenge 27. 2020. No, by ono už je 21.7.2020. Takže u Daily Challenge 21.7.2020. A prvně se budeme na to, kde je Madame Nazar. Ta by dneska měla být tady u Emerald Trenche. Tady takhle u té cesty, kousíček od ní. Tam dneska najdete Madame Nazar. Tak a teďka my se podíváme, co je za Daily Challenge. Tak jako první je tady Chanterelle Picked. Tak Chanterelle můžete získat tady v této oblasti. Tady Scarlet Meadows. Tady přes ten Lemoyne. A pak ještě trochu tady vedle Van Hornu a u Annesburgu. No a my si to ukážeme tady takhle vedle Saint Denis. Tady v těch místech někde. A pak je tam 5 objednaných drinků v salonu. To si taky můžeme ukázat, to je pohodička. 5 prodaných. Bylin. A to vyzkoušíme, jestli prvně můžeme prodat ty chanterely, jestli si to bude počítat a pak je nazbírat. Protože byste takhle plnili dva jako challenge za ráz. Když prvně prodáte a pak nazbíráte zpátky na max. Tak, potom tady je Lake Sturgeon kód. Tak Lake Sturgeon, kde ho můžeme chytit? Lake Sturgeon se dá chytit jednak tady v bažinách a na jezeře Flatiron Lake. Hned si ukážeme, kde je možný ho chytit. Takže jednak tady na ty větvi řeky, tady na tom rozvětvení. Potom tady v Lagrasu, pak tady takhle v tomhletom výběžku, nebo výběžku, to není výběžek, to je spíš záliv. Protože tady se ta voda schovává víc do pevniny. Tak, a potom je místo právě tady takhle, v tom pravém rohu horním. A pak tady takhle, tady v tomhletom celým velkým kusu. Pod Blackwaterem. Tak, no a co dál tady je? Umístit se v top 3 v žebříčku v závodech. Tak to musíte jít rychle, že jo? Musíte to podat co nejrychleji. Potom v showdownech dát 3 hráčům headshoty. Takže to si z menu Quick Join. Dáte si tady to menu, ale jakoby o pozici zpět. Tady si dáte Quick Join. Tady ty první dva by měly být showdowny, protože tady tam dole vidíte Test your aim in a series of gunslinging showdowns. A tady size control in these captured focused showdowns. Tak, já teď přejdu zpátky na Daily Challenge. A jako poslední challenge je tady zase 3 kily hráčů nějakou odstřelovačkou v showdownech. Takže jak se tak dívám, tak se dá splnit tady ty dva challenge za ráz. Akorát já říkám, já ty showdowny neplním, protože já s tím mám špatné zkušenosti, mě to nefungovalo. Já jsem se připojil několikrát, jsem tomu dával šanci do showdownu, když tam byly třeba headshoty nebo zabít pomocí Dead Eye nebo jiné věci a prostě v showdownech to nefungovalo. Ve free roam eventech jo, ale v showdownech ani za nic. Takže showdowny nedělám. Nevím, jestli na to nějaký fígl,
Pokud ho znáte, můžete klidně napsat do komentu pod video, ale já jsem ho zatím neobjevil, nebo ani jsem na to neměl chuť to hrát, protože jsem třeba, když byl challenge zabij repeaterem ty hráče, tak jsem jich tam zabil snad 6 nebo 9 a nic. Takže prostě jsem to vzdál. Už mě to přestalo bavit. No a teď my si teda ukážeme. Stojím tady v Saint-Denis před doktorem. Doktor, u toho můžete prodávat právě ty byliny. A si ukážeme Herb Sold, pak Drinks Ordered at Saloon. Potom pojedeme pro Chanterelle a nakonec, když tak, zkusíme chytit toho Lake Sturgeona. To je velká ryba, takže special spinner nebo nějaká ta velká návnada, nějaký lure na to chytit. Tak to jdeme zkusit. Jdeme prodat. Takže sell. A já doufám, že půjdou ty Chanterelle prodat a pokud ne, tak ho se nic neděje, no. Ale jo, jsou tady, jdou prodat, super. Tak už jich je 5. A jo, funguje to. Počítají se, hříbky se počítají jako herbs, protože ten Chanterelle to je spíš jako houba, to není vyloženě bylina jako taková. A počítá se to a to je super. Tak, co teďka my tady můžeme zkusit ještě? Takže ten saloon jsem říkal, ten je hned tady vedle doktora. No, to je jedna, už to vezmu tudy. Ano, ta cesta je zhruba stejná. O kousek delší, ale to mě nevadí. To je tady ten kůň rychlej. Tak a já jsem ještě chtěl ukázat jednu věc. A tou věcí je, kde jsou teda ti doktoři. Jeden je tady. Tam není. A druhý je ve Valentine. Takže prodávat můžete buď ve Valentine nebo v Saint-Denis. Tady je doktor. Vedle Bounty Huntera, vedle šerifa. Tak já jdu zkusit do ty hospody. Teda kruci nevím, kudy se tam vůbec leze. Jo. On dobrý, tady na rohu. Tak jdeme si objednat drinky. A ty vole, oni zdražili whisky, tak to jim na to seru. Berem pivo. A já to budu dropovat, protože nechci mít ožralou postavu. No teďka ale dvě ty piva vypiju. No to doplňuje i core, jak se teď dívám, takže to není ke škodě. Mě by zajímalo, jestli to je zdražený jenom tady, tandery nebo všude. Protože dřív jsem to kupoval za 50 centů oboje, jak whisky, tak pivo. A teďka teda si zajedem sem a tady už bychom měli hledat ty šantereny. Tak uvidíme, doufám, že to tam bude. Že to bude tak, jak to já tady prezentuju. No, už je poznat pomalu, že vyjíždíme z města ven.
Tak, ještě kousek a měli bychom být na místě, kde jsou Chanterelle. Já teď to najít jenom. Tady je něco vidět. Doufám, že to bude ono. Jo, to je ono. Super, takže můžu je pozvedat. To je právě takhle dobrý, že vy to prodáte, sice opět přijdete, ale hnedka v zápětí si je doplníte a je to taky zase v rámci Daily Challenge. Takže jenom tak jako prohodíte kusy a vyděláte na tom jeden gold bar. No to by byly tři. Teďka mám tři. A ještě musíme najít další aspoň dva. Já to zkusím tady. Doufám, že budu mít štěstí, i když tomu moc nevěřím. Protože v zásadě, když něco hledám do videa, tak to nenajdu ani když je to kousek ode mě. Ale no, jasný, to je ginseng. Já budu mít štěstí na všechno ostatní, ale na to, co potřebuju, teďka ne. To je tak vždycky, jako to je normální. Já to zkusím teda označit blíž tomu místu, kde zhruba si myslím, že by to mělo být. A třeba se povede najít. A nebo taky ne. Jo, tady jsou. Už jsem si jich všimnul. No je to takový celkem nenápadný tady ta houba. Protože to roste při zemi, není to moc velký. A jo, tady je ještě jeden kus. Já ho zkusím sněst, co to se mnou udělá. Dobrý, ono to přidává healthcore, tak to je v klidu. To, z toho se nepobliju, nebo mě to neotráví. No a teď jsem říkal toho Lake Sturgeona. A to by mělo jít tady někde u vršku. Nebo tady na ten ostrůvek, když si doplavu, tak z toho bych to měl chytit v pohodě. Takže dojedeme si kousíček. Ono tady ten kůň je celkem rychle a nemělo by to trvat dlouho. Takže se kousek projedeme. Tak buď bez koně, nebo i s koněm přeplavu na ten ostrůvek a tam zkusíme nahodit ludicu. Jestli teda se něco chytí nebo ne. Ještě kousek. Mělo by to být snad.
Jo, teďka už zbývá to přeplavat. To ještě dívám, když už tady jsou, jestli tady naletí žádný. Ježíš, neplameňák, co to je? Heron, Heron. Pelikán. To je to slovo. Tak, teďka tady teda jsem jich zabil nějak moc, ale těli podezřele pomalu, mně přišlo. To bylo nějaký zvláštní. Aspoň za to mám XP nějaký. A jo, já myslel, že mě chybí právě ty jejich peří. Jestli mě prodal, tak jsem je chtěl postřílet a ono zbytečně, protože mám plno. To byl asi jiný pták, z kterého jsem prodával ty peříčka. No. A teďka teda budem pokoušet se chytit toho Lake Sturgeona. Já vytáhnu zatím udicu a mrkneme, který ten lure je na Lake Sturgeon. Ale řekl bych, že Lake Lure. Jo jo, Lake Sturgeon a maský. Tak, kde jste potvory? Já tady teda žádnou tu obrovskou rybu nevidím, tak doufám, že se tam něco chytí aspoň. To je střední ryba, to je ještě malý, to není Lake Sturgeon. To largemouth bass, je to celkem už jako, má to 2,5 kg, takhle. Ale není to furt ten Lake Sturgeon, který má třeba 6 až 9 kg. Mě zajímá, kde je teda ten šmejd. Jo, ono teďka se dívám pro upřesnění. Tak by to mělo být teda spíš až tady by měl být ten Lake Sturgeon. Tady takhle úplně až u vršku a někde tady by to mělo končit. Takže já jsem špatně ještě. Budu muset přejet teda až buď tady na ten ostrůvek, nebo tady nahoru někam. Takže já zkusím přejet sem někam. A musíme to chytit znovu, jestli teda se něco povede nebo ne. Zajímavá věc, že obvykle ty mrtvoly mizí hnedka, teďka tady jsou pořád jako vystavený a nic se s nima neděje. A kolikrát se mi to dispawnuje, a i když to potřebuju do challengeu, tak se mi to dispawnuje třeba i před ksichtem, jakmile to spadne dolů. A teďka najednou nic. Jako vím, že bych za to měl být asi rád. Ale je to divný. Do vody se mě nechce pro toho ptáka, na to kašlu. Já jsem ho chtěl stáhnout. Dostat z něho nějaký pírka, ale nic. Kašlu na to. Tady vidíte lodičku, ale tu teďka nepotřebujem.
Tak, flúr tam máme. Tamhle je velká ryba. Tak doufám, že se do toho chytí. Že si toho všimne a půjde pomalu potom. Ne, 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 malý nechce, neberem. Ty vole, já to musím stáhnout a hodit to přesně po ty rybě. Teďka je u toho blízko, tak by to mohlo vyjít. A to je zas malej žebrák, na to kašlu, to nechcu. Já chci tu velkou. Já chci velkou rybu, ne tady ty hajzle malý. Tak dělej, už to vem. No, konečně, teď vypadá, že máme tu velkou. Dobrý, tak to bylo naštěstí rychle vytažený, protože to chytilo hnedka u břehu. Jo jo, máme splněno. Lake Sturgeon. Přesně to, co potřebujeme. Takže to je hotovo, já se ještě mrknu, jestli něco náhodou není rychle splnitelný. No ne, my máme už 4 ze 7 a pak už je tam jenom to, ten race a 2 showdowny. Takže tím bych skončil tento video. Díky vám za pozornost a podporu a čau.